My vám máváme malejma ručičkama. Ahoj. Tak už? No. Tak si to spolu hezky užívejte. Koukejte si taky na nás někdy vzpomenout. Slibuju, že až nás to bude v Praze otravovat, tak nás tady máte hned na celodenní vejlet. No a vydržíte to s mámou? Snad jo. Lepší než být sama. Nejsi sama. No, ale děláš dobře. Matýsek bude mít aspoň non-stop babičku, viď? Bav. Beruško, opatruj se a přijed někdy na díl, jo. My se tady o vás postaráme. Neříkej dvakrát, nebo budeš litovat. Ty budeš litovat, protože jestli přijedete, tak já ti toho Matyáška parádně rozmazlím. Otce. No, já jsem tady taky. No a drž Matýska pěkně zkrátka, jo? Protože na chlapy platí jedině přísnost. Jak to? Jasně. Tak ahoj.